tady. Thank you.
Ale to zvládnem, Jirko, je v pohodě. Thank you.
mi adresu po tłumu. Adresu nie sobie. Ale wtedy na to na baru. Wtedy na baru. I to mamy nowaczkę u nas. Ukażę. Včera ta paní kontrolovala, ne? Thank you.
Odborný výklad.
Takže na kurvu číslo 3 opět muži dohráli další utkání. Tam se utkávali dvojice Studniční Svoboda a Gavenda. Ihnát skončil to výsledkem 2-0 pro dvojku Gavenda Ihnát. Jenom připomínám pro všechny další aktéry utkání, že plánovaný začátek dalších kol je na 9 hodin a 50 minut. Takže v prvním zrovském derby tady v dnešním programu turnaje Tip Sport Beach série a turnaje žen českého poháru v plážovém volejbale skončilo utkání na kurtu číslo 1. Tam se utkávali sestry Pekáčkovi, dřív teda sestry Pořád a dřív Pekáčkovi. Pekáčková Šrátková a proti nim dvojka, místní dvojka Veselá Klánová. Vítězili Pekajdy 2-1. Gratulujem. Jenom pro jistotu, na ten čas 9.50 se připraví dvojice Honzovičová Pulhařová a Gistrová Haluzová. Další utkání se hrají dvojky Baláková Faltýnová a Adamčíková s Adamčíkovou. A třetí utkání Šťastná Stará Cebálková a Šimučková. V tom mužské části turnaje se začnou připravovat na čas 9.50. Výhra Trousil, proti ním Baber Ježek, dále Mrkovic Kufa a proti ním dvojka Havlín Beneš a poslední dvojku Bála Štoček proti Havlas Zavadil. Čas těchto utkání je naplánován na 9.50. Thank you.
odejdu, ale jestli mě bude vidět. Máme takhle,